Je 4. ledna 2011. Stojíme před Blinkou u Kolína, kde nebudeme řešit žádnou záhadu, ale jedeme na tajnou předávku obrovské sumy peněz. Doufám, že předání proběhne bez novinářů a jiných svědků. Jdou nám naproti. No. Mají tady traktor, než to. Tohle není dobrý, to ne. To lopatou vyhádat. Takže dobrý den. Ahoj. Kam to mám píchnout? Co? Kam to máme dát? Postavte to semhle. Tady to budu silnice, ale. Ale tady takhle už až k plotu. Jo. Takhle tu braničku. Není, kde ty se tady bereš, holka. No jo, Ty mě hele. vidíš. A co kdybych to dal tam na ten můstek naproti? No, hele, to spíš tady je volno. Jo? No, Tam na ten, jo? tady na ten druhej. Jasný. Počkej, ty musíš si brát. Co? Nemusím. Vítají nás. No. Bez obranáře tady. V klidu. Kvůli tomuhle, víš. No tak uvidíme, co to je. Dobrý den. Čau, Zendo. Dobrý den. Ahoj. Zas to do prostředka, jo? No, na ten můstek. No, tam nikdo není doma. Snad, že tam nějaký soused neotáhne. Ne, tam není nikdo doma. To je dobře. Čau, Zendo. Čau. Prosím tě. Nazdar, vítám tě. Jak se máš? No, měsíce a půl, viď? Ty jedeš sám, víš? No. Tak je to dobrý. Tak si zajedeme tam k počítači. No počkej, se dívat co- tam. Ne, dobrý. Jo, nebo... No, pojď, jako Jo. dáme na počítači, jedeš sám. To je komedia, dole. To je šílený. Zizelo někoho. Jo, tam je Bena s sebou. Ahoj. Zamírat bude kdo. Ahoj, Bramboro.
Ahoj, Johno. Ty to mít na vod. Ale i ten bažárlí, hele, podívej. Ten je úžasný. Ty jsi zase vyrostne, ty blbe. Ty tam musel za to potřeba. Pojď, zavřeme dveře, ty máme blízko. Ježíš, lidi, já vás tak rád vidím. Pojď sem, No, tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. No, máte dlouhý. To jo. Zase vyrostne, no jo. Jaký pak je vyrost? Jo. Ahoj. No, jdu. To vymyslel budí z toho. Co? Já ne. Padavku. Co vymyslel? Kdo? Víš, já nemyslím, jestli zaplatíš. Cože? Ale nic, radši. Jo. První den. Tady máš to srdíčko, veď? No. Tak ti to tam seklou, toho srdíčka. Tak jsem si to všimla. Jo, No. Jo. Hele. Hele, to si na ty baby, ne? Jo, to se To je Zdendo, to bylo na ty baby, ne? Na to oni jedou, ne? Na tyhle srdíčka, na to. Já jsem si ho tam vůbec nevšiml, ona mě neteř mě vyblejskla. A to, víš co, já jsem si tam toho vůbec že nevšiml. Tak jeden k tobě. Co? Jo. Ne, Tady budem. Budeme, že tady. A má máma soukromí, ne? No. Soukromí? Soukromí. Jo. Můžeme mít soukromí. Nebudeme mámu rušit. Co? Nebudeme mámu rušit. No, ona jde teďka. Ale to nebude asi teďka kafe, ale... No, Tak to nebudeme, no. tak co teda? Tak tady než přijde máma. Jo. No. Dáte kafe a to a tak dále. My ti tady něco přivezli. Tady máš... Jakou jste měli cestu? No, dobrý. Tak jdeme na to. No tak my jsme ti tady přivezli od kamarádů diskutníků dárek, prostě opožděně k Vánocům. Karčů, hele. Jo, děkuji. Jo, děkujem. No tak šup. Jaký zase dárek? Tady máš dárek od kamarádů diskutníků. No, Jo, počkej, To je já ten ti tam dám. poukaz. Počkej, no, tak to je průser, tam není napsáno to. To je poukaz Adresa, veď tam mail. na skok bungee jumping. No, Že jo? no vidíš. No, tak se podívej. Nebo napadá. No otvírej. Podívej, vole. No budeš 2 hodiny napínat. Není dobrý. Jo, pohodě. Posaďte se. No a my se nasedíme ještě, až na to přijdou. Ale no jo. To nevidím. Ale my jsme tady jenom jako poslové dobrý díry. Jsme PPLka nebo? No. PPLka. DHLka. NHLka, no. NHLka. Tak. Co je to? Dovoz až domů. Tak co jsi dostal? Ukáž, ne. Ukáž. No, přetáhni je tím rovnou. Ne, tadyhle to chci. No, No, A vy si tady, to lítá, pardon. se omlouvám. Ne, to je, ne, aby tady mohl jezdit, víš? Jo. Tady se tak to. Ne, to je kvůli kolečkám, to je. A víte, tak tady na to. Tak si sedněte někam. Sedněte si. jo, dobrý. Tak co Zdendo? Tak se podívej, co tam je. No já to vidím. No, tak to ukáž. To je opravdu. Pojď, Bene, Benedek. Pojď sem, Beníko. pojď. Bene, ty tam máš to hledat. Co si tam chtěla, ještě ruce nebo ne? Normálně bychom mu ještě ukázali náladu, snad se tady podíváš. No, tak je to. takový pohled úplně dolů kouká sklesla. V šoku. Hoď to tam na stranu, ať si tam můžeš pořádně sednout. A sundej si tu bundu. Já jsem No, zimouřivej. jsme soběstační. Já nemám rád zimu, víte co? Zimomřivej, nalož mu tam ještě trošku. No, kvůli Zdenkovi tady. No, kvůli Jenom kvůli mě. Děmkovi. Jenom kvůli Zdenkovi, Ale Lenko. kvůli mě ne. Já kvůli jsem v Loni tady chodila v kožíkách. Doma, opravdu. Tak jsme sem dali. A to si tady neměli ty kamna, ne? Co? Ne. To je nový. Říkám, to Jo. tady mám teď první zimu. No ne, To jsem první dali zimu. teďka na To jsme tady normálně topili, než byla elektrika.
Ale v loni jsem to tady neměla. Až teprve teďka... Ty stojíš jako policajt. Koukám na tebe, pravíte. Hezný, tak já to zapnu a můžeš teda říct, Co si dostal? můžeš říct těm nějaký vzkaz, jestli chceš. Naprej těm, to bylo blbý, veď těm. No těm diskutníkům. Já vůbec nevím, co No, tak, říkat. tak máš teď elektronického e-maila, no. Co? No, tak něco jen řekni, nebo já nevím. Já vůbec nevím, co říkat. No já taky ne, no. No, Hele, já se omlouvám, já musím říct. Já jsem se píchala, já si musím říct. Nechceš kropovou politiku? Ne, nech na tečka chutnu. vůbec nevím, co říct. No. Vůbec nevím, co říct. No, nevím, co říct. No, ještě to řeknu aspoň tak 6krát, No no. tak to říct, že se dá potom něco, no. No, tak až pak, Jirko. Tak jo. Já teďka nevím co říct. Jak jste se sešli? Jak jste se poznali? No na pumpě. Na pumpě? No. Já hledal červenou bundu a Valka Lenka bílý auto, no. Jo, takhle. Tak jste se sešli hned? No. No.